Wikivideo. Dozvíš se zajímavé informace o hře a zároveň se podíváš na gameplay. Mrkni na to. Diablo je počítačová hra žánru RPG, vytvořená firmou Blizzard Entertainment. Byla vydána na konci roku 1996 v USA a sklidila veliký úspěch. Diablo je hra ve 2D v izometrickém náhledu, ve které hráč pomocí myši a klávesnice ovládá jednu ze tří postav. Diablo spadá do žánru fantasy. Celá hra se odehrává v malé vesničce Tristram, v království Khandaras. Po smrti krále Lorika, ve které sehrál svou roli sám Diablo, je království na pokraji chaosu. Vesnička Tristram, ve které Lorik sídlil, je odříznutá od svého okolí a až na 10 obyvatel je zcela opuštěna. Přičemž v hlubokém labirintu pod místní katedrálou sídlí neznámé zlo. V této situaci začíná hráč hru a jeho úkolem je probít se labirintem až do nejspodnějšího patra a neznámé zlo zlikvidovat. Hra disponuje krásnou grafikou v kontextu doby vydání. Rozlišení 640 na 480 pixelů. Mimořádně povedená je i zvuková stránka hry, a to nejen hudba, ale i zvuky a namluvení obecně. V průběhu hry hráč zabíjením monster získává zkušenostní body. Po dosažení určitého množství těchto bodů jeho postava postoupí na další úroveň, level. Stává se tím odolnější a mocnější v boji. Dále tímto získá 5 bodů, které může hráč podle svého uvážení rozdělit mezi 4 vlastnosti. Sílu, obratnost, magii a vitalitu. Nejvyšší hodnoty těchto vlastností jsou omezené a pro každou ze tří postav různé. Hratelné jsou celkem 3 postavy. Válečník, warrior,
představuje postavu zaměřenou na boj zblízka pomocí různých sečných a tupých zbraní, jako jsou meče, sekery, palcáty a další. Zaměřuje se na sílu, ale i na vitalitu a obratnost. V kontaktním boji je velmi silný, naopak slabý je v magii. Jak kvůli slabé vlastnosti magie, tak kvůli malému množství many. Zlodějka, Rogue, je univerzální postava zaměřená na boj na dálku pomocí luku. Ale díky její univerzálnosti může bojovat i kontaktním způsobem jako válečník nebo kouzlením jako kouzelník. Avšak je v obou těchto způsobech slabší než specializovaná postava válečníka nebo kouzelníka. Hlavní dovedností této postavy je obratnost. Kouzelník Sorcerer je postava jednoznačně zaměřená na boj z dálky pomocí kouzel. Ostatní způsoby boje, kontaktními zbraněmi nebo lukem, jsou v jeho případě téměř nepoužitelné. Na druhou stranu pokročilý kouzelník je díky silným kouzlům považován za silnější postavu než je válečník nebo zlodějka. Hlavní dovedností této postavy je magie. Diablo je hra, která je velmi zajímavá svým náhodným generováním herního obsahu. Toto náhodné generování je zároveň silnou stránkou hry, která má za následek dlouhou hratelnost. Náhodně generovány jsou všechny levely hry s výjimkou samotné vesničky Tristram. V rámci náhodného generování levelů je i náhodně generováno, které druhy nepřátel se v levelu objeví, a protože samotné rozložení levelu je náhodné, tak i rozmístění nepřátel je náhodně generováno. Náhodně jsou rovněž generovány předměty, zbraně, brnění a šperky ve hře, takže ve výsledku existují tisíce různých předmětů. Předměty jsou v Diablu, jak již bylo zmíněno, náhodně generovány. Všechny věci jsou trojího druhu, obyčejné, magické nebo unikátní. Obyčejné věci jsou stejné a nemají žádné zvláštní schopnosti. Magické věci mají buď magickou předponu, magickou příponu nebo obojí. Například obyčejný meč, sword, může mít předponu masiv, která zvětší jim způsobené zranění. Nebo může jim příponu of haste, která zvýší rychlost sekání. Nebo může mít obojí, pak se jmenuje Massive Sword of Haste a má zlepšenou rychlost sekání i velikost zranění. Magických předpon a přípon jsou řádově stovky, přičemž jsou uspořádány v řadách podle výzkumu od nejhorší po nejlepší. Například existuje řada předpon, které zlepšují zranění způsobené zbraní, jednou z nich je zmiňovaná předpona Massive. Existuje řada pravidel, kdy se různé vlastnosti mohou vyskytovat pouze na určitých zbraních, sečních zbraních, lucích, brnění, špercích a tak dále. Včetně pravidel, který druh nepřátel může danou věc při své smrti upustit. Čím silnější nepřítel, tím lepší magické vlastnosti. Třetí kategorie, unikátní předměty, mají své jméno a jsou až na výjimky vždy stejné a mají až 6 magických vlastností. Zbraní a brnění existuje několik druhů. Zbraně jsou buďto kontaktní nebo na dálku. Kontaktními zbraněmi jsou meče, sekery, palcáty a kouzelnické hole. Zbraněmi na dálku jsou luky. Všechny zbraně mohou být používány všemi postavami. Podle obrázků z pracovních verzí měly být do hry jako zbraně zahrnuty i kosy. Do kategorie brnění spadá klasické brnění, které kryje trup postavy. Dělí se na 3 základní druhy. Látkové, kožené, kroužkové a plátové. Dále sem spadají helmy a štíty. Pokud postava nese dvouruční zbraň, což jsou dvouruční meče a všechny sekery, luky a kouzelnické hole, pak nemůže nést štít. Samostatnou kategorií jsou šperky, což v Diablu znamená prsteny a amulety. Postava může nést 2 prsteny a 1 amulet.
Sami o sobě nemají pro postavu žádný význam, ovšem protože jsou zásadně magické, slouží jako honosiči magických vlastností. Nepřátelé v Diablu se dělí do čeledí, přičemž každá čeleď má 4 druhy. Například čeleď zombí má 4 druhy zombí, ghoul, rotting carcass a black dead. Jednotlivé druhy v rámci čeledě se od sebe liší nejen graficky, jiné zbarvení, ale i jinou odolností a silou v boji. Téměř každý druh má alespoň jednoho unikátního zástupce, který má unikátní jméno a je často obklopen skupinou svého druhu. Jedinými třemi nepřáteli, které nespadají do žádné čeledi, tvoří čeleď o jednom druhu, jsou Butcher, King Leoric a Diablo. Svět Diabla se v zásadě dělí do dvou částí. Jednak do vesničky Tristram a do labirintu pod místní katedrálou. Tristram je místem, kde nehrozí žádná újma a kde lze v klidu jednat s NPC. Level vesničky Tristram je neměnný, neboť náhodný systém generování se ho netýká. Samotný labirint je tvořen 16 úrovněmi, které se dělí do 4 částí. Jsou jimi kostel, katakomby, jeskyně a peklo. Vždy po 4 levelech. Jednotlivé levely jsou spojeny schodišti, takže v každém levelu jsou 2 schodiště. Jedno do vyššího levelu a jedno do nižšího levelu. Výjimkou jsou první levely katakomb, jeskyň a pekla, kde je ještě 3. schodiště přímo do Tristramu. Přechod mezi levely není plynulý a je rozdělen nahráváním. Nepřátelé mezi levely přecházet nemohou. Grafika každého ze 4 typů je zásadně odlišná a odlišné je i rozložení levelu. Každý ze 4 typů levelů si v rámci náhodného generování zachovává charakteristický vzhled. Například katakomby jsou tvořené úzkými chodbami a malými místnostmi, jeskyně jsou tvořené velkými otevřenými prostory s lávovými jezery. Hudbu pro Diablo složil Matt Uelman a hudba svojí vysokou kvalitou velmi výrazně přispívá k atmosféře hry. Celkem je ve hře obsaženo 5 skladeb, které hrají na pozadí. Jedna pro Tristram a po jedné pro každý ze 4 typů levelů. Pro Diablo byl vydán jeden datadisk, který se jmenuje Hellfire a vydala ho společnost Sierra Entertainment. V létě 2000 bylo vydáno pokračování Diabla, tedy Diablo 2. Pro něj byl na podzim roku 2001 vydán datadisk Diablo 2 Lord of Destruction. 15. května 2012 pak vyšlo Diablo 3. A to by bylo krátce o Diablu všechno. Dej odběr, napiš komentář, případně dej like, všechno potěší. Díky moc za pozornost a nazdár.